Zradíme vestu, hvězdička vestu, dvojka. Jedu. Stefan Lutka. Jedeme. Musí najít z jiné strany, co u mě. Tak jo, jdeme na to, budeme startovat. 5, 4, 3, 2, 1, start. 3, startujte. 9, startujte. 10, startujte. 7, startujte. 8, startujte. 5, startujte. 2, startujte. 6, startujte. 1, startujte. 4, startujte. Právě uplynula jedna minuta jízdy. Průběžné pořadí je následující. 10, 7, 3, právě uplynula 2 minuta jízdy, průběžné pořadí je následující. 4, 7, 2, 8, 3, 10, 9, 6, 5, 1. Právě uplynula 3 minuta jízdy, průběžné pořadí je následující. 4, 7, 8, 6, 2, 3, 9, 10, 1, 5, 11. Minuta a půl do konce pořadí Kája Kučera 1, Jirka Minár 2, Kuba Těžký 3, Lukáš Kubiček 4, Jan Celárek 5, Patrik Rejc 3, Jakub Těžký 4, Lukáš Kubiček 5, Tobias Minár 7, David
Kubíček 8, Dominik Libosvár 9, Lukáš Víka 10, Hanka Prolová 11. Minuta do konce. Právě uplynula 4 minuta jízdy. Průběžné pořadí je následující. 4, 7, 5, 6, no na všechny, ne? Já si ho tam, prosím tě. Jak to dáváš? Volavíte, ne? Thank you.